Takže ty mě sereš. Tak na druhou stranu, ne? Majdo. Pojď. Kolo mlýnský. Pojďme. Pojď. Ha? Míše, teda, Majdo, zdržuješ. Rychle, předtím, když se šlo líp. Hej, já se na vás dívám, mě z toho špatně chci točit. Mě z toho taky špatně. Začínáš růžově. Vidíš, Míši ti do toho notuje. To je do rytmu. Majda. Majdo, pozdrav diváky. Pozdrav diváky. A pozdravuju Živku, Petře jako do zveráku. To byla pusinka pro diváky. Nakyče mi za krk. To je škole kolomínsky, ne? Jeden. Už si nějak nechce. Taky hlava. My se to nějak couváš, končíme.